Takže čiego, já jsem Lukáš, že by mě ještě někdo neznal, ale o tom pochybuju, protože už mě znáte všichni samozřejmě, že ano. A mám úplně takovou veselou zprávu, nebo to mě dneska potěšilo. Nastoupím do autobusu a lidi se mě ptá, celou nebo poloviční, a já. Vypadám prostě tak mladě, nejenom, že jsem prostě tak šlank a štíhlý prostě, ale vypadám ještě k tomu mladě. Tak to mě hodně potěšilo, hodně mě ten řidič potěšil. I když teda byl takový starší, tak doufám, že neměl nějaký zákal. No, to je tak všechno, co to mám. Za chvíli určitě něco bude následovat. Takže čego, zdravím. Zase mě včera úplně potěšili v Kauflandu po mně takový sympatický pán, pokladník. Chtěl občanku, nebo ptal se, 18 už bylo a já. Dávno. Takže a teď jdu, dámy a pánové, na poštu. Mám tam nějaký dopis od městského úřadu, takže buď jsem nezaplatil popelnice, což si nemyslím, protože v České Lípě se neplatí popelnice, a nebo je to už vyjádření skrz ten tablet nějaký, pozvání na nějaký výslechy. Teď vám ukážu, kde po Česká Lípa. Tady hnízdí všechny pošťáci a pošťačky. Vidíte? Slušný. A teď tady na mě koukají nějaký páni v oranžovém. Asi si myslí, že jsem jejich kolega. Tak neuvěříte, co se mi zase stalo. Kebab se mi stal? Ne. Ale tak jsem se čeluju z párty domů. A úplně jdu a vidím kilo na zemi, úplně jak sám čeluje a sedí tam. Čeká na mě. Takže ho seberu, že jo. No a koupil jsem si za to kebab, ještě mi 10 korun zbylo, takže došetří má za 3 a to je prostě mé štěstí v penězích a kebabích. Do rumech, OK. Huhu. Čego. Čauko. Takže, čekejte, mám novou čepku s Batmanem, super čuper, tady nějaký pupínky, prostě furt kvetu, už je asi jaro, toť otázka, a zase mám hlasy v mý hlavě, holku v mém sklepě a hlasy v mý hlavě, no, co s tím udělám, opět toť otázka, zase někdo jde a nechce, aby věděli, že mám hlasy v hlavě. Někdo po mně jde asi. Chci mě zabít. Mám prostě hlasy v hlavě. A ty mi prostě našeptávají, ale já se jim prostě nedám. To se nebojte. A jedu prostě také na kole. Mám pohodičku jak sviň. To znáte, že jo? A jedu domů na pauzu z práce. To vy neznáte, že jo? A prostě lehnu, protože včera ty vojené, co nám zase bylo, tak jsem musel vykalit zbytek nějaký skotský a pak ještě hanácký rum. Humus, jo? Mysleli jsme na tebe košo s tím hanáckým. Však ty nás znáš. A už jsou tady zase ty hlasy. V mý hlavě. Spíš jen lidi, co tak divně koukají. Ale je to pohodička. Paní průvodčí, jdem. Prostě jsi odpad.